to je Pavlásek, to je kotek! Děcka, ty vole, to je kotek, já jsem potkal kotka, ty vole! Na start, ty díti, zdůř! Zdůř, ty vole, doufám, že to neklopíte, kurva! To je Borec, ty vole, já ho miluju! Děcka, já ho miluju, to je kotek, chápeš to? To je tyný normálně, to je on! To je ten z té reklamy! Že to je ten z té reklamy? Ty vole, určitě! To je Borec, ty krávo! Normálně, já jsem potkal, ty vole, to je Pavlásek, chápeš to, Pavlásek? Bacha, už jedu. Zdůř, synci! Asi jinej gang! Zdůř! Ty krávo, viděli jste to normálně, Pavlásek, ty vole. Pavlásek v Praze, normálně Pavlásek v Praze. Já se poseru, ty krávo.